Milí přátelé, zdravím vás, tentokrát 14. ledna. Slovo ovce starého zákona. Přestupme před našeho pána s hudbou, chvalami a zpěvem, protože pán je náš Bůh mocný. A slovo z nového zákona, z Timoteovi, král, pán, pán. On jediný je nesmrtelný, přebývá v nepřístupném světle. Jeho nikdo z lidí neuviděl a nemůže vidět. Jemu patří čest a věčná moc. Dnešní den můžeme zahájit se slovem, že náš Bůh je Bohem mocným. Je tím Bohem, nad kterého mocnějšího není. A to je opravdu něco, z čeho se můžeme radovat, protože můžeme vidět, že na naší straně stojí ten nejmocnější pán pánů a král králů. Když se člověk dostane do úzkých, tak hledá někoho, o koho by se mohl opřít. Když je nemocný, potřebuje pomoc od lékaře, tak je úžasné, když máme na naší straně nějakou kapacitu, nějakého odborníka, někoho prostě velkého. V pohádkách je úžasné, když na stranu těch, kteří se zasazují o spravedlnost, přijde někdo, kdo opravdu je nejmocnější v té chvíli, v té zemi. A tak je úžasné, že my můžeme vědět, že do našich životů vstupuje někdo, kdo opravdu má tu největší moc na celé zemi. A tak se mu s důvěrou můžeme odevzdávat a s důvěrou můžeme jít naším životem, protože můžeme vidět, že na naší straně je ten, nad kterého většího není. A to nám může dodávat odvahu, smělost i naději pro všechno to, co prožíváme. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že jsi ten nejmocnější pán pánů a král králů. Dej, ať v každý čas tohoto dne si to uvědomujeme, ať s důvěrou se na tebe obracíme se vším, co prožíváme. Děkujeme za to, že tak můžeme mít jistotu, že ty, ta největší síla, moc ve vesmíru, si na naší straně a nejenom na naší straně, ale máš nás rád, jsi náš nebeský Otec. A tak se z toho chceme celý den radovat. Chválíme, vyvěšujeme tvé jméno. Amen. Tak vám přeji požehnaný čas dnešního dne.